Milovníci rychlý kol si jistě přišli na své během 67. mezinárodního autosalonu ve Frankfurtu, který přivítal vystavovatele ze všech koutů světa. Hyundai na domácím autosalonu představil sportovní, vysokovýkonný model i30N, elegantní, pětidveřové kupé i30 Fastback a v neposlední řadě i malé, odvážné SUV Kona. V rámci motivačního programu se na frankfurtský autosalon také podívalo 40 zaměstnanců naší společnosti, kteří si tak rozšířili povědomí o nejnovějších trendech v automobilovém průmyslu. Vybráni byli zaměstnanci, kterými jsme poděkovali za výborné výsledky, vzájemnou spolupráci a pozitivní přístup. Autosalon ve Frankfurtu byl ohromný, zaujal mě i jako technického laika. Motto tohoto ročníku bylo Future Now a vedle technických novinek, prémiových značek a designových perel zářila naše Hyundai i30N. Měla jsem také příležitost prohlédnout si nový model Kona. Jsem velice ráda, že jsem dostala jedinečnou příležitost podívat se na tuto skvělou akci. Děkuji. Moc se mi líbil autosalon, protože to byla skvělá příležitost, jak vidět automobilový průmysl z širší perspektivy. A byla to taky příležitost, jak se podívat na naši konkurenci a trošku ji zmonitorovat. A moc si toho cením, bylo to opravdu skvělé. Hodnotím to jako skvělou odměnu a moc bych to přál všem ostatním. Myslím, že můžu za všechny účastníky motivačního programu ve Frankfurtu říct, že se to vydařilo. Jsme určitě všichni rádi za možnost podívat se na novinky v automobilovém průmyslu, jak u konkurence, tak i na stánku Hyundai, který se mezi ostatníma určitě nestratil. Byly tam vlastně všechny modely, které vyrábíme u nás v Nošovicích, všechny varianty i30, i Tucson a byla tam i jedna iX20. Jsem za to moc rád, protože taková možnost se nenaskýtá každý den. No, autosalon ve Frankfurtu byl opravdu skvělý, se to hodně líbilo, protože jsem mohl podívat na aktuální stav automobilového průmyslu. Taky jsem mohl podívat na konkurence. Já jsem docela rád, že byl jsem obrán na cestu do Frankfurtu, protože automobilový průmysl to je jedna z mojich koníčků a fakt mi se líbí se mi auta. A to opravdu bylo zajímavé podívat, jak vypadá teď aktuální stav. A vyhradně doporučuji všem, když bude taková možnost, tak samozřejmě to využít a zajít podívat si. Líbilo se mi tam hodně. Auta jsou můj koníček. Byl jsem překvapený, že jsem byl vybrán na takovou pěknou show. Frankfurt byl super, moto show bylo perfektní, viděl jsem přehlídky všech automobilek, samozřejmě nejvíc času jsme strávili asi Hyundai, kteří nás i pozvali do svých VIP prostorů, takže jsme to mohli vidět i z druhé strany. Jsem určitě rád, že jsem viděl Konu, která se tady nevyrábí, a potom taky elektroauta a celkově to bylo hodně zajímavé a myslím si, že tohle to můžu každému doporučit, pokud bude příležitost se tam podívat, ať už do Frankfurtu nebo kdekoliv jinde na moto show. Během letních měsíců proběhla na administrativní budově rekonstrukce kantýny, která byla poslední v pořadí, která čekala na svou renovaci. V rámci projektu byly v kantýně vyměněny podlahy, velkoformátové obklady a nábytek. Během letní odstavky jsme udělali i kompletně nové rozvody elektřiny ve spolupráci s Facility. No a vlastně udělala se nová podlaha, udělali jsme nové obklady kamenné, nainstalovali jsme velkoformátový obklad a čeká nás ještě vlastně instalace doplňkových prodejů korejského a českého a čeká nás ještě nový nábytek a také nové designové světla. Nové gastrové vybavení se plánuje během měsíce listopadu. Věříme, že se všem zaměstnancům, kteří tuto kantýnu využívají, provedená rekonstrukce líbí a bude jim stravování během obědové pauzy vyhovovat. Hyundai i30N disponuje sportovními prvky výbavy, které významně vylepšují zážitky z jízdy. Mezi jedinečné znaky patří nárazníky vpředu a vzadu s agresivním vzhledem a nový zadní spoiler v kombinaci s nadčasovým designem. Výsledkem je sportovní silueta, jistý a pevný postoj a zvýšení jízdní stability a výkonnosti. Hyundai i30N má rozšířené podběhy pro 18-palcová kola nebo jedinečná 19-palcová kola s logem N. V
porovnání s pětidveřovou verzí je i30N na 18-palcových kolech o 4 mm nižší a o 8 mm nižší na 19-palcových kolech. Logo N se rovněž nachází na brzdových třmenech a na kaskádovité matce chladiče tohoto sportovního vozu. Ke sportovnímu vzhledu modelu přispívají rovněž černé vnitřní plochy světlometů. Vzadu září trojúhelníkové brzdové světlo v novém, leskle černém spoileru a dvojité koncovky výfukové soustavy umocňující přitažlivý vzhled sportovního hatchbacku.